Dobrý den, vítejte u dnešní epizody. Máme tady 1. července, začíná nám léto, letní prázdniny, venku je horko. Horko je také na akciových trzích, které nám neustále klesají. A vždy na začátku každého měsíce tu máme další díl naší pravidelné videosérie, ve které přikupujeme akci do našeho vzorového VR finance modelového portfolia za 5000 korun. Plus se ještě díváme na to, co teďka aktuálně by mohlo být dobré ke koupi nebo na co se zaměřit. Další díl je tady tady, pojďme na to. Pokud se podíváme na index S&P 500, tak si myslím, že nikoho nepřekvapí ten klesající trend, který už tady nějakou dobu běží od začátku tohoto roku. A vždycky, co jsem tady vypozoroval a všimli si toho i někteří další, je to, že vždycky na začátku Každého měsíce nám to takhle poskočí nahoru. Tady vidíme ten přelom března-dubna, tady potom máme třeba květen-červen. Teďka nám to tady také poskočilo k tomu začátku měsíce, ale dlouho se to tam neudrželo a už nám to padá. Pro nás je tady důležitá jedna věc a to, že můžeme nakupovat teďka akcie kvalitních špičkových podniků za mnohem lepší, přijatelnější ceny, než to bylo v minulém roce a to mi dělá radost. Pokud se tedy podíváme na to naše VR Finance Modelové portfolio, jak vypadá teď na začátku července roku 2022, tak vidíme, že celková hodnota je momentálně 8462 dolarů a celkové zhodnocení 2,3%, takže jakž tak se držíme nad tou nulou. Pozice, které mají teďka v tuto dobu nejlepší zhodnocení, tak to jsou podniky jako farmaceutická EBV, Coca-Cola, Pfizer, Johnson Johnson, Tyson Foods, British American Tobacco, Next Era Energy nebo Exxon Mobil. Potom samozřejmě těch podniků tady máme více, něco se pohybuje kolem nuly a na spodku portfolia tam máme ty věci, které jsou nejvíce vyklesané. Máme tady podniky jako telekomunikační AT&T, Facebook, Meta Platforms, německou chemičku BASF nebo třeba některé technologické akcie jako ASML, Taiwan Semiconductor nebo Intel. Případně tady máme také ten náš malý spekulativní vzorek Bitcoinu. Bitcoin si prošel velkým propadem, takže většinu času, kdy byl úplně na první příčce portfolia v minulém roce, tak se nám tady dostal prakticky téměř úplně dolů. Toto portfolio je také veřejně přístupné na webu diggerin.com, kdykoliv budete chtít, můžete se na něj podívat, odkaz najdete vždy dole v popisku videa. Já tady hlavně se teďka chci podívat na tuto záložku vyplacené dividendy, nám teďka skončil druhý kvartál tohoto roku, což vidíme tady na tom grafu a za tento kvartál nám byly zase vyplaceny rekordní dividendy v historii tohoto portfolia zhruba nějakých 80,9 dolarů hrubé dividendy za tento druhý kvartál. Takže vidíte, jak nám to tady pěkně roste a to se mi moc líbí. Pod záložkou dividendový kalendář se můžeme podívat, jaké všechny dividendy nám byly vyplaceny za měsíc červen 2022, to vidíme v tomto sloupci. Dividendu nám potom vyplatili tyto společnosti. Digital, Realty Trust, Intel, Johnson Johnson, Lockheed Martin, 3M, Microsoft, Next Era Energy nebo také Realty Income, který vyplácí každý měsíc. Dále tu máme společnosti jako Pfizer, Raytheon, Shell, Simon Property Group, Tyson Foods, Unilever, Visa, Víči. Ten počítat nebudeme, protože ten má výplatu příští měsíc, tady to je chybně. Potom je tady Wells, Fargo Banka, Walgreens Boots Alliance, Lekarenský řetězec a také... Exxon Mobil, dohromady je to 31,9 dolarů hrubé dividendy, pokud to očistíme o tu 15% daň, tak se dostáváme na hodnotu 27 dolarů čisté dividendy a to je pěkné. Takový by tedy byl aktuální stav toho VR finance portfolia teďka na začátku července, celková hodnota, celkové zhodnocení. A viděli jsme také, že máme za sebou další rekordní kvartál, co se týká toho, jaké dividendy jsme obdrželi a ty potom budeme moci využít na další nákupy akcí, které jsou teďka mnohem levnější, protože nám klesají akciové trhy. A to se nám líbí, to je dobře, z toho budeme nejvíce těžit. Půjdeme tedy k další části videa a podíváme se na to, jaké akcie by se dali nyní zvažovat ke koupi. Ten výběr už je dostatečný s tím, jak nám klesají ty akciové trhy, možná se tady něco nového objevilo, něco třeba zmizelo, protože ne úplně všechno může klesat nebo se pohybovat třeba na férové hodnotě, stále jsou podniky, které mohou být trošku dražší, takže to je ten důvod, proč se to v jisté míře může třeba měnit oproti tomu, co jsme tady měli minulý měsíc, ale celkově je to dost podobné. No a já už tady mám některé podniky, které si můžeme projít grafy vývoje ceny jejich akcí zde v prostředí platformy XStation 5 brokera XTB. XTB Online Trading vám potom nabízí obchodování fyzických akcí a ETF s 0% poplatky. Kromě toho také mají fyzické zastoupení zde v České republice, takže mají kanceláře v Praze dohlíží na jejich podnikání Česká národní banka a veškerá zákaznická podpora je potom plně dostupná v českém jazyce, takže bez problémů se domluvíte a vyřešíte jakýkoliv problém. Horkou novinkou roku 2022 je zavedení formuláře 2TV8BEN. Tímto formulářem vlastně investor stvrzuje, že není občanem USA a díky tomu jemu mu dividenda z USA daněna správnou 15% sazbou. Jdeme tedy pokračovat, máme tady takových pět velkých megacap spodníků, které asi všichni znáte, jako první je tady Apple. A tam ta současná cena se samozřejmě zdá být docela dobrá a vypadá to, že ta akcie může být tím trhem férově ohodnocena. Uvidíme, co nám řeknou výsledky za druhý kvartál, očekávám, že Warren Buffett a jeho Berkshire Hathaway zase navýší pozici. Amazon, ten se nám teďka pohybuje kolem 106-105 dolarů, což si myslím, že není špatná cena a akcie může být i třeba mírně podhodnocená tím trhem. A určitě jste si také všimli, že tam zmizla ta vysoká cenovka 2000 dolarů. Je to jednoduché, akcie provedla split 20 ku 1, takže se rozdrobila na menší a pro nás je to lepší, že ji potom můžeme takhle koupit za ty přijatelnější ceny. Potom tu máme Facebook, nově označený jako Meta Platforms a ta akcie se propadla ještě o něco více, kolem těch 150-160 dolarů, jak je to teďka v současnosti a myslím si, že ten trh to fakt, fakt přehnal a ta akcie je zatraceně podhodnocena. Já pořád nechápu, jak se může dostat takhle nízko. Podnik, který v drtivé většině času prostě byla silná růstovka bez zadlužení a ten trh tady provedl takovouhle věc, že se toho takhle začal zbavovat a poslal to tou cenou takhle nízko. Já si prostě myslím, že z těchto pěti akcí je to v současné době teďka asi nejlepší e, příležitost a jak říká Moniš Pabraj, možná, že investice do Facebooku za tyto ceny je e, téměř jistý double, dvojnásobek do budoucna. No ale uvidíme, mně se to samozřejmě líbí, já jsem přikoupil za nějakých 156 dolarů Facebook abych nařadil svoji pozici, protože si myslím, že tyhle ceny jsou opravdu skvělé. Dalším velice silným růstovým podnikem je potom Google Alphabet. Myslím, že za ty současné ceny je tím trhem podhodnocený, takže určitě se vyplatí ho akumulovat a kdo si samozřejmě nemůže dovolit jednu celou akcí Google nebo jeho broker nenabízí takzvané frakce zlomkové akcie, tak tady máme dobrou zprávu, že během léta, teď úplně přesně nevím v jakém měsíci by mělo dojít ke splitu akcí Něco podobného, co udělal Amazon 20 takže i ten Google se potom bude prodávat zhruba za nějakou tu stovku a to je paráda, hnedka si ho bude moct každý dovolit. Nakonec z této pětky podniků tu máme Microsoft, tam si myslím, že za ty současné ceny je tím trhem férově hodnocen nebo mírně podhodnocen, případně někde mezi tím, takže pokud máte zájem ho koupit do portfolia, celkem se to dá, není to žádná špatná cena. Ale kdyby se propadlo něco více, nebudu se zlobit. Potom tu máme výběr několika technologických akcí, které jsou většinou zaměřeny na mikročipy, semiconductors. Většina z nich je podhodnocená tím trhem, což je třeba příklad AMD. Potom tady máme Broadcom, tam si myslím, že mírně podhodnocený, to samé platí pro Cisco. Intel mi připadá podhodnocený dost, ale trh ho docela potrestal tím, že prodává jeho akcie, takže se dostala na dost nízké hodnoty, nezvyklé za poslední dlouhou dobu. Ale pokud se tomu managementu podaří to dát všechno dohromady, tak si myslím, že by ta akcie mohla hezky vyrůst třeba zase na nějakých 50 nebo 60 dolarů, ale spíše je potřeba počítat s tím, že to bude dlouhodobější horizont, třeba dvou, třech let. Jako další je tady Micron Technology, tam si myslím, že může být dobrý k nákupu, ale je potřeba počítat s větší cykličností tohoto biznesu. Nvidia, současná cena se jeví docela dobře, možná mírně podhodnocená tím trhem, a další pokles by se určitě líbil. Qualcomm, tam si myslím, že může být mírně podhodnocený tím trhem, Texas Instruments, tady bych to viděl, že je ferově hodnocený tím trhem, takže další pokles by byl určitě žádoucí. No a nakonec tady mám špičkový Taiwan Semiconductors. Tam si myslím, že je ten podnik dlouhodobě hodně podhodnocený. U všech těchto podniků s tím mohou zamíchat teďka ty nové kvartální výsledky, které budeme mít před sebou. Uvidíme, jak to dopadne. Je možné, že některé akcie se třeba ještě u něco propadnou, u něčeho ten trh to třeba vyhodnotí, jakože ta současná cena tomu celkem odpovídá, u něčeho to možná poskočí nahoru, ale zase obecně bych se teďka spíše díval na ty. Celkové obecné podmínky té ekonomiky, a je klidně možné, že i když třeba ty kvartální výsledky budou celkem dobré, tak stejně ty akcie i ten trh by mohly jít o něco více dolů v rámci nějakého toho cyklu ekonomického. Komu v roce 2020 utekl finanční sektor, tak mu to nemusí být líto, protože se tam vrací zpátky na ty původní hodnoty, což je třeba vidět tady u Bank of America, která nám padá stále dolů a také. JP Morgan Chase. Za dobré ceny se potom také prodávají takové ty asset managementy, jakými jsou BlackRock nebo třeba T. Rowe Price, tam si myslím, že je to ještě lepší a i dividendový výnos je dost dobrý u tohoto dividendového aristokrata, i když z těchto dvou bych asi více preferoval ten BlackRock. No a potom tu máme také velice známý Berkshire Hathaway legendárního investora Warrena Buffetta, tam si myslím, že za ty současné ceny je tím trhem Férově je možná mírně podhodnocený, takže pokud chcete vlastnit Berkshire, určitě i na to teďka dobrá doba dá se přidat celkem za rozumné ceny do portfolia. Sektor cyklické spotřeby tady obsahuje také zajímavé podniky, za mírně podhodnocený bych považoval třeba vynikající Home Depot nebo jeho konkurenta Lowe's, tam si myslím, že ta hodnota je ještě lepší. Potom tady máme také mírně podhodnocený Legit and Plat, dividendový aristokrat, i když neoficiální, není součástí indexu S&P 500. A zajímavý je také Starbucks, který si myslím, že za ty současné ceny je tím trhem férově ohodnocený a to je dobře. Případně tady máme také společnost Whirlpool. Ta si myslím, že je dobrá z dlouhodobého hlediska a také si myslím, že mírně nebo možná i více podhodnocená tím trhem a určitě by stala alespoň za to, abyste se na ní podívali třeba jaké má cash flow a tak podobně. Sektor základních materiálů nám potom zastupují na tyto společnosti. Německá chemička BASF, tam samozřejmě hrozí nějaké to riziko ohledně zmrazení dodávek plynu z Ruska, takže pro tuto chemičku je to dost problematické a proto ta akcie hodně, hodně spadla. Pokud by to všechno dopadlo dobře, tak je ta akcie hodně podhodnocená. Pokud ne, tak to bude problém a budou se z toho dostávat dlouho. Naštěstí mají dost velkou přítomnost po celém světě, ale přece jenom ta část v Německu je dost velká, takže by se to na nich mohlo hodně podepsat. Je to takové rizikové, ale pokud byste chtěli diversifikovat do Evropy, myslím si, že to má smysl ale jak říkám, projděte si ta rizika, která tam jsou a abyste věděli, do čeho jdete. Co je zajímavé teďka za ty současné ceny, tak to může být tady největší těžář železné rudy a mědí na světě, BHP Billiton, nebo třeba jeho konkurenční společnost Rio Tinto. A tam si myslím, že za ty současné ceny ty obě společnosti mohou být tím trhem férově ohodnocené, nebo možná mírně podhodnocené, samozřejmě Závisí to na tom také, jaké budou ceny komodit. A pokud by měla nastat recese, je možné, že ty komodity poklesnou, včetně těchto společností, ale zase by to znamenalo pro nás levnější nákup akcí. Případně by se dalo také uvažovat o společnostech, jako jsou třeba Dupont, Dnemur nebo plynárenský Linde, který poskytuje ten technický plyn pro průmysl a tak dále. Je to velice dobrý podnik, ale většinu času byl dost drahý takže nějaký pokles ceny akcie tady je. Troufám si říci, že za ty současné ceny je možná tím trhem férově ohodnocený, ale stejně by to chtělo lepší cenu. Super podnik, ale potřeba koupit levněji. No a ještě tady zmíním sektor nemovitostí a musím říci, že je docela zajímavé, ten sektor se dost drží na můj vkus, čekal jsem, že bude padat více navzdory tomu, že se nám zvedají úrokové sazby a tak dále. Třeba podnik Realty Income, ten nám zase povyrostl, WP Carry, ten se ani neblíží té své hodnotě, takže je to pro mě překvapující. Něco málo tady tedy zmíním, jako první tady máme Digital Realty Trust, podnik zaměřený na datová centra, tam si myslím, že za ty současné ceny je tím trhem férově ohodnocený. Určitě jako podhodnocený vypadá tady Medical Properties Trust, který vlastně v rámci svého biznesu pronajímá nemocniční budovy. Potom je tady také známý Simon Property Group, taková ta luxusní nákupní centra ve velkých městech. Tady to vypadá jako vynikající cena, takhle pod 100 dolarů, vysoký dividendový výnos, takže určitě se vyplatí do portfolia přikoupit. Potom tady máme Stack Industrial, ten se zaměřuje na skladištní budovy, průmyslové budovy, Také docela dobrá akcie, za současné ceny možná mírně podhodnocená a dividendu vyplácí každý měsíc. No a na závěr tady máme ještě Store Capital, ten se tady poslední dobou objevuje také, také si myslím, že tím trhem mírně podhodnocený nebo podhodnocený. Jako vynikající podnik, který bych chtěl do portfolia, by byl asi tady pro Logis, který se zaměřuje na logistická centra. Problém je v tom, že aby měl nějakou tu svoji vnitřní hodnotu, tak by se musel propadnout na nějakých 110 dolarů nebo lehce pod. Tam bych ho už asi koupil. To je něco, co teďka hodně sledují a tam pravděpodobně možná budu muset nastavit i nějaký limitní příkaz protože kdyby se tam propadl krátkodobě, tak ať se mi aspoň jeden kus koupí, protože ten podnik prostě chci. OK, to by tedy byl takový ten přehled toho, co by se v současné době dalo zvažovat ke koupi. Je toho poměrně dost, což je dobré, ale procházet to všechno nemá smysl, protože video by bylo dost zbytečně dlouhé, takže jenom takový ten výcuc, jenom několika málo sektorů. Doufejme tedy, že ty trhy budou klesat i nedále, určitě by bylo dobré tady rozšířit ten výběr o nějaké další zajímavé špičkové podniky. Pojďme se tedy vrátit k tomu našemu portfoliu a vybereme nějaké akcie, které bychom tam mohli za měsíc červenec přikoupit. K dispozici potom máme následující hotovost: 27 dolarů dividendy, která nám byla vyplacena, 24 dolarů nám tam zůstalo od minula a ještě použijeme těch 5000, které dáváme každý měsíc. Takže za tyto peníze něco koupíme. Rozhodl jsem se tedy, že koupím tyto tři podniky, posílíme Taiwan Semiconductor, který v portfoliu máme, za ty současné ceny se mi prostě líbí, nemůžu tomu odolat. Potom tu máme také Meta Platforms, Facebook, tam si myslím, že je zatraceně podhodnocený tím trhem, takže toho využijeme, nakoupíme také. A na závěr tu máme ještě Medical Properties Trust, ten realitní podnik. Tady chci hlavně tu vysokou dividendu, vysoký dividendový výnos, který teďka za ty současné ceny nabízí. Já jsem si tu mezi tím ty jednotlivé akcie zapsal do toho portfolia, takže jako první tady máme ten Taiwan Semiconductor, koupili jsme jeden kus akcie za cenu tu současnou 81 dolarů 75 centů. Potom tady máme ten Facebook, tu Metu, tady je to jenom půl akcie, takže nějaká ta frakce zlomková za tu současnou cenu tím pádem to vychází na nějakých 80,6 dolarů nákup té půlky akcie. No a potom tady máme ještě ten podnik Medical Properties Trust, tady jsem celkem vzal takhle 4 kusy, dohromady už jich máme 12 za tu současnou cenu 15 dolarů 27 centů. No a ještě nám 38 dolarů hotovosti zůstalo, které využijeme v dalším měsíci a to v srpnu. Tak to bychom to tedy měli vyřešené, za ten měsíc červenec máme nakoupeno, v minulosti jsme často měli problém, že jsme nevěděli co vybrat, protože bylo všechno drahé, teď zase je problém v tom, že těch možností je tolik, že musíme filtrovat jenom to nejlepší. Ale to je problém, který chcete mít a to se vám bude líbit. Moje takové osobní přesvědčení je, že ten trh i tak půjde nadále směrem dolů, Uvidíme, jak to dopadne. Nejvíce s tím samozřejmě zamíchají teďka ty nové kvartální výsledky, které jsou před námi. Uvidíme, jak si vedou ty samotné společnosti, ale také, jak se to podepíše na celém trhu, celé ekonomice. Možná, že to bude ještě daleko zajímavější, než byla první část tohoto roku. Necháme se tedy překvapit, jak to všechno dopadne. V nejhorším případě zase budeme přikupovat kvalitní akcie špičkových podniků za ještě lepší ceny, než jsou teďka. Dobrá, ode mě by to bylo pro dnešek všechno. Já už vám jenom takto poděkuji za váš zájem při sledování tohoto videa, za vaši podporu. Nezapomeňte dát také odběr tohoto kanálu a like a brzy se uvidíme u dalších epizod. Přeji příjemný zbytek dnešního dne, hezké léto, hezké prázdniny, hezkou dovolenou a nashledanou. Na závěr bych chtěl upozornit, že videa na tomto kanále v žádném případě neslouží jako investiční doporučení. Všechna videa zde jsou tvořena jen a pouze pro vaši zábavu. Zde je potom několik možností, jakým způsobem lze finančně podpořit videotvorbu tohoto kanálu, a já vám za to děkuji. Veškeré vaše dotazy potom můžete směřovat na moji oficiální e-mailovou adresu. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se brzy u dalších epizod. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství.